Zástupci městských a obecních úřadů, státní správy, pane faráři, vážení a milí hosté, milí spolupracovníci. Slavnostní fanfárou a hornickou hymnou jsme zahájili vzpomínkovou pietní akci 50. výročí tragické události, při které zahynulo v podzemí dolu Dukla 34 horníků. Našich spolupracovníků, kamarádů a pro některé z vás to byli syni, bratři, manželé, tátové. Dnes, po 50 letech, se scházíme na tomto místě, abychom projevili úctu těmto statečným horníkům. Dámy a pánové, nyní já jsem měl zde připravenou věc pro vás, připomínku, že jsme pořád ještě bohužel v době pandemie k rouškám, ale prosím, vypouštím, jako bych to řekl, ano? Tak. Nyní bych chtěl poprosit paní starostku obce Šardice a předsedy hornických spolků Jihomoravského revíru panon Hourany a Šardice o odhalení památníku.
My jsme taky tady, kolego, jo? Takže... Pojď přede mě, klidně. Pojď přede mě. Můžete se tady ještě postavit, abych to nezakrývali. Běž přede mě. Pravně nemluv.